Nikdo by ale nečekal, že když budu zpívat, budu se potit, přestaň to fotit. Můžeš mi ale po koncertě říkat Tomčo. Ty taky můžeš, ale máš to muže. Stále mi před očima běží ten okamžik krásný, kdy jste přišla a já se zacnil, najednou jsem si řekl, jak bílá, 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 na ručníku byla, s potiskem. Poslední dobou mám problémy s tiskem, ale na toto území Polské republiky jsem přijel zapomenout na všechny ty laciné triky. Přijel jsem si užít, především fotbal, i když jsem ho nikdy nehrál. Když jsme hráli na základce, tak jsem se vždycky po zápasu věšel na kladce. Sám z hradce celého týmu dal jsem vlastní gól. Říkal jsem si, jaký jsem frajer, ale pak přišli spolužáci, řekli, víš, co jsi udělal? Já říkal, ne. Vlastní gól si dal, já říkal, ne. Tak strašně to dopadlo mojí vinou. Do dneška se mnou nikdo nepromluvil. Tak se loučím se svou domovinou. Občas je trapné, jak člověk zapomene slova. Jak mu to nejde do palice. Cítím se v tu chvíli blbě a znova, chtěl bych více. Tak blbě se cítím, jak stojím tu a přitom vím, že jsem ztratil pointu. Ztrácím váš čas, utrácím mou mysl, abyste jedli tataráčky. Tak se díváte na dva blbačky, jak preludují. To by mohlo stačit. Je malý jednodušší.